Těžce oblíbená Tarantinova storka, jak Uma kulku chytla a pak se všem pomstit chtěla, je zase tady. Nemám soucit, slitování ani chuť odpouštět. Ty Čunťo. A jak už to u šílence z videopůjčovny bývá, bude to zase pořádná zezničina. Běž domů za mámou. Prostě si Blonsku s průsemlým v těle nesmíš nechat ujít kolíku. Ani kdyby čert na koze jezdil, ani koza na čertovi. Bo tenhle piják je dobrý jak svině. Kill Bill. Zítra večír.